Silvestrovské noci roku 2017 zdobí kruhové objezdy města Nepomuk sádroví trpaslíci. Stalo se milou tradicí, že trpaslíky místní oblékají podle ročních období. Na kruhovém objezdu u silnice vedoucí na Kozlovice se dříve nacházel trpaslík s pěti hvězdami kolem hlavy. Připomínal tak svatého Jana Nepomuckého, jehož dominantou je právě pětihvězdičková svatozář. Výtvor ale budil rozpaky a po několika měsících byl z místa odstraněn a nahrazen obyčejným nesvatým trpaslíkem. Všimli jste si trpaslíku? Ano, všimli jsme si. Všimli jste si toho, že trpaslíci jsou oblečení? Všimli jsme si, že se mění podle, třeba když jsou Vánoce, Velikonoce, že lidi různě oblíkají. Myslím, že i když byl Nepomucký trojúhelník, že na sobě něco měl. Jo, tak nějakou helmu asi tak. A nevíte třeba, jaký má teď oblečení aktuální? Teď teda nevím, ale určitě na Velikonoce tam být něco bude. A jste spokojení s tím, teď už tam vlastně ten trpaslík není, ale dřív tam byl jako znázornění Jana Nepomuckého? Mně by se líbilo, kdyby na tom kruhovém objezdu bylo něco takového jako Jan Nepomucký, ale myslím si, že úplně ten trpaslík jako nebyl to pravý ořechový. Jste schopna říct aspoň nějaké oblečení, které jste zaznamenala? Nějakou šálku tam měl, jestli tam měl i deštník, já teď nevím. Všiml jste si, že jsou tady trpaslíci na kruháčích? Jo, všimnu. Jaký na to máte názor? Tak jako všimnul jsem si jich, ale nikdy jsem jim jako nějak nedával pozornost, nebo tak nějak jsem z toho akorát všimnul. Všimli jste si trpaslíku v Nepomuku? Ano, určitě. Byly dva. Jeden u kruháče u Pyramidy a u kruháče u Sokolovy. Jaký na to máte názor? No, líbí se mi to. Jaký oblečení měl nedávno trpaslík třeba nebo v současnosti? No, když je zima, tak mu dají šálu, čepici, rukavice jsem si všimla. Měl tam dokonce i takovou jakoby zábranu nebo vestičku nebo něco takového. Bylo tam docela dost. Jste spokojení s tím, že trpaslík, který tady dřív byl v podstatě měl symbolizovat Jana Nepomuckého? No, jeden čas to bylo u kruháče na Pyramidě, kde měl i ty hvězdy. To si přáli lidi, aby se to odstranilo, tak se to odstranilo. Ale trpaslík na kruháči u Sokolovny je pořád. Tak děkujeme moc za váš čas. Není zač. Oblékací mánie se trpaslíků dotkla i letos. Místní oblékali trpaslíka do zdravotnické roušky, nakolik jej ochrání před chřipkovými viry, nevíme.